Oblíbený kuchař vám připraví, na co máte chuť. Vyberte si na Dáme jídlo a my už jsme na cestě. Dáme jídlo. Porce života navíc. YouTuber a foodbloger známý pod jménem Jdeme žrát. Dobrý den v DVTV. Dobrý den. Protože mi to přijde trošku komické, když to takhle řeknu a představím vás, tak by mě zajímalo, proč nevystupujete pod svým vlastním jménem. No je to spojený asi s tím, jak to začalo vůbec, že původně ten koncept byl takový, že jsem byl úplně anonymní. Jenom ruce byly vidět. Jenom ruce byly vidět. Ale dost dlouho tak. Vlastně, asi 4 roky. Ano, ale původně to tak ani nemělo být, protože jak jsem začínal ty první videa, tak tam nebyla ani snaha jako nějak se skrývat nebo prostě jako nějak neukazovat obličej. A akorát to bylo daný tím, že jsem měl jednu kameru a potřeboval jsem, aby byl záběr na jídlo. Takže obličej se tam prostě nevešel. To je docela jako praktický důvod. To je praktický důvod, přesně tak. A ono, jak to začalo, a jak to začalo prostě mít popularitu a lidi se na to začali koukat, tak všichni si z toho začali dělat trošku legraci, že jsem jako tajemnej, tak jsem se toho začal držet. Vlastně takhle to vypadalo to prostě hlavní, celou dobu. Přesně tak. Hlavní záběr. Jasně. No. Změnilo se to nějakým způsobem, protože vy jste obličej poprvé ukázal tuším před rokem asi, ano, kvůli ano. Jednomu charitativnímu projektu. Přesně, jako změnilo se to celé nějakým způsobem? Změnilo se to dost. Ono za ty 3 roky nebo skoro 4 roky, co jsme natáčeli předtím jenom ty ruce, tak samozřejmě každý člověk, který něco dělá, tak chce, aby tam byl nějaký posun. A samozřejmě jsem i já měl nějaký nápady, který jsem chtěl realizovat, třeba natočit přímo video v restauraci, abych si to jídlo konečně užil teplé, křupavé. A jak což už jako komplikace, když by tam měly být jen ruce. Přesně tak. A ono hlavně, když už jste anonymní, tak do té restaurace, když přijdete s kamerou, dáte si tam stativ světla a začnete natáčet, tak to bude vypadat divně. Ale takhle vlastně už můžeme natáčet i videa v restauracích, i videa s hostma, i můžeme jet někam na žrací tripy, což jsou videa, když jedeme někam do dalších měst nebo do zahraničí a můžeme tam natáčet vlastně i další content. Čistě technicky jsem rád, že už jako ukazujete i obličej, protože mám pocit, že by se nám špatně točil rozhovor, jako kdyby měly být vidět jenom vaše ruce. To už jsme zkoušeli a bylo to složité, ano. Jo, to by asi nevypadalo úplně nejlíp. Na druhou stranu to, co popisujete, a vlastně na to jsem se ptal, že od té doby, co jste ukázal obličej a je zjevné prostě, kdo to dělá, jako který člověk, tak to přece musí znamenat jako nějakou změnu. Jednak vás lidé musí poznávat. Vy máte na YouTube 220 tisíc followerů, což je docela slušné číslo v českých podmínkách. A kromě toho, když s tím vaším nějak známým obličejem přijdete do restaurace a rozložíte tam techniku, tak už ta restaurace prostě má signál, budeme prostě evidentně ve videu. Je to tak. Je to, jak říkáte, na druhou stranu v těch restauracích zas tak moc netočíme, jako primárně točíme videa přímo doma. Jasně. A když už do těch restaurací jdeme, tak je to, jak bych to řekl správně, takové menší zlo, že nemůžete jako v žádném případě přijít do restaurace, mít nějakou tajnou kameru skrytou a prostě natáčet. A když už chcete natáčet v restauraci, tak prostě musíte se smířit s tím, že jo, budou o tom vědět každopádně. Takže no, já jsem některá ta videa viděl, které jste točili v restauracích a vlastně si nedokážu představit, že bych se posadil jako někdo, kdo vlastně jako kritizuje nebo popisuje to, jak to jídlo prostě vypadá, chutná a tak dále. Takže tam jako s tím personálem za zády budete si říkat, to je úplný peklo, jako nikdy sem nechoďte. Proto se snažíme si vždycky sednout někam, kde personál moc není. Nebo říkáte, anebo jo, jako ono, když přijde prostě personál, zeptá se, jestli je všechno v pořádku, teď máte třeba kameru. Na začátku první video, co jsme točili v restauraci, tak jsme se snažili jako udělat skrytou kameru, že tam dáme GoPročku prostě schovaný někde v trávě a stejně si to všimli. Jo, jako stejně, je to když restaurace, přesně tak, ta kamera tam předtím nebyla, že jo, tak oni to ví. A takže teď prostě jako fungujeme, jak můžeme. Jo. Ale přesto, že teď jsme mluvili vlastně o točení v restauracích, tak bych řekl, že jako gro vaší produkce na YouTube a vlastně na Instagramu je spíš ohledně takovéhleho jídla. To bych zase neřekl, ale tak to byl vlastně můj pocit z toho, když jsem to viděl. To by tím, že tyhle ty videa o fast foodech jsou asi nejpopulárnější, nebo mají nejvíc zhlédnutí, to znamená, když si hodíte třeba filtr na YouTube od nejpopulárnějších videí, tak třeba 80% z nich budou fast foody. Jasně. Já si myslím, že je to daný tím, že za prvý fast foody jsou v České republice populární, je to prostě jako cool téma. A druhá věc důležitá je, že my se nacházíme v Praze a všechny restaurace nebo prostě
skoro všechny restaurace, které točíme, tak jsou pražský. A fast foody jsou v dalších městech, takže se na to podívá víc lidí z dalších měst, prostě z Brna, z Tábora. Nejenom pražská bublina prostě. Přesně tak. Aha. No, A proto jsou vlastně jako populárnější ty videa. Jste posedlí jídlem? To bych neřekl. Spíš naopak, popravdě. Že co to znamená víc, jako naopak? To znamená, že teď k tomu jídlu mám takový trošku klidnější vztah. Že my čas od času třeba točíme velký recenze, já tomu říkám třeba velká recenze čokolády Milka, nebo prostě nějaký jiný značky. A teď si vemte, že za jedno video musíte ochutnat 15 čokolád a od každý si dáte třeba 2 kostičky. Za mě pořád ještě dobrý. Jo. Ale potom samozřejmě k té čokoládě Milka třeba už nemáte tak pozitivní vztah, nebo máte klidnější vztah. To znamená, když jste třeba šel předtím v supermarketu a viděl čokoládu a dostal jste na ní chuť, tak jste si ji koupil, tak teď úplně v klidu procházím kolem toho čokoládového oddělení a nic si nekoupím.